krása, to už vypadá víc. No. A má, no. Ale já to A pak jdeš levou nahoru. Ne. Jo, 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 to bude, no, to bude, to bude. A vlevo tam máš taky chyt ještě, ne? Tím levým. Když ne? Tady na tu pleši nohama, pravá šedivej. Levá v oranžovej nahoru, to je ono. No dobrý, a levou můžeš na ten jo, dobrý, to je ono, tam. Tak klidně na něj, a ten, co máš, zkusil chytit tak, a nohu tady, co máš mezi nohama, tenky, tak se na ně stoupni. Trošku tak. Má ruce na koce, víš? No, anebo tak, hele, tak ty nohy k sobě víc, jenom abys měl...